Ještě jednou všechny fanoušky alpského lyžování v České republice a na Slovensku zdraví od mikrofonu Dominik Kárník. Je to první kolo obřího slalomu v alském Kromplacu. A Ragen Hiltmévinklová se vydává na trať, kterou postavil Niels Koberger. 42 branek, 42 změn směru. A trať dlouhá 1325 metrů na sjezdovce Erta. Tady jsou přesazené branky, když se to poprvé mírně zlomí, ale ten největší zlom přichází právě na téhleté modré bráně. Tady je až 50% sklon. Ragen Hiltmévinklová prožila dobrý poslední prodloužený výkon. Víkend v Cortina d'Ampezzo předvedla výborné výkony. Nejprve 15. ve sjezdu, pak ale dokázala královskou disciplínu poprvé v kariéře vyhrát. No a čtvrté místo brala v nedělním Super G. Dnes to byl trošičku opatrnější výkon. 1:01:25 pro Norku v prvním kole obřího slalomu na Kromplacu. Krásné obrázky za úplně ideálního lyžařského počasí. 6 stupňů pod nulou. Výborně vypreparovaná trať, do které se ale už od rána opírá ostré slunce. Marta Basinová třikrát byla ve své kariéře na stupních vítězů na této trati. Basinová v tom premiérovém ročníku 2017 skončila za druhou Tessou Worleyovou a vyhrála Federica Brignoneová, která je stále jedinou domácí vítězkou tohoto závodu. Před začátkem závodu jsme měli možnost vyslechnout rozhovor s Martou Basinovou, která se zmínila o tom, že to nebylo úplně dobré a výsledkově bohaté na úvod sezóny. Dá úspěchy a neúspěchy. Podobně jako její krajanka Federica Brignoneová, tak také Basinová nedokončila závod v jasné, respektive ona se nekvalifikovala překvapivě do druhého kola. Teď ten úvod měla dobrý, ale bohužel závěr, který se jede také hodně na levou nohu, Basinová nezvládla. A je s 55 setinkami cíly na druhém místě průběžného pořadí. Marta Basinová samozřejmě děkuje pódiu a publiku za podporu. Tady je podjetá modrá. V některých brankách je to hodně nevyzpytatelné, je to tak říkajíc přímou stopu. No a uvidíme, co Sara Hektorová, olympijská vítězka, šampionka z Jasné, která z letošní sezóně mimo Jasnou byla ještě na bedně v Lienzu, těsně před novým rokem, brala třetí místo. V celkovém hodnocení disciplíny na čtvrté pozici. Velmi dobře vybavená závodnice, která má ledové sjezdovky v oblibě. Teď ale malinko na vlně zaváhala s tím pozdějším nasazením. Už ale zase jede velmi dobře, 22 setin náskok. Sara Hektorová samozřejmě i díky těm zraněním Grenierové, Vlhové, Gizinové nebo Šifrinové cítí šanci, že v letošní sezóně by se ještě mohla poprat o malý křišťálový globus. I když před dnešním závodem ztrácela Sara Hektorová 113 bodů na Laru Gutovou Behrámiovou. Sara Hektorová v závěru teď malinko podjeté dvě brány na Ragen Hiltmévinklovou. To tedy nakonec, ale přeci vyjde o 900 sekundy. Jde na první místo švédská lyžařka. Tohle
tohle je právě jedno z těch míst, kdy brána je postavená na terénní vlnu. Tam musí závodnice dobře nafázovat ten oblouk. Může jí to snést a to se bohužel právě povedlo ve dvou, třech případech. Sice nově vedoucí Saře Hektorové, ale uvidíme. V prvních čtyřech závodech obřího slalomu Federica Brignoneová nechyběla na stupních vítězů. Pak ale přišla ledová jasná a sjezdovka Luková, kde to Brignoneové nevyšlo a ujelo jí to hned prakticky po startu po vnitřní lyži. Teď už je ale to na odhodlání na domácí trati zase uspět. Trochu záklon, malinko se přetočila také ta nevrchní část těla, tedy ramena, šla mimo osu. Tohle je padák, tohle je ledové místo, navíc se tam závodnice musí potýkat v prvním kole ještě s tím stínem od stromu. Těžká, těžká pasáž za Federicou Brignoneovou, která teď bojuje o průběžné vedení, ale nestačí to. Sara Hektorová i Ragnar Mevinklová zůstanou před Italkou. Gutová Behrámiová, vedoucí závodnice, ačkoliv vyhrála ty první dva obří slalomy v letošní sezóně, od té doby už na nejvyšší stupínek nevystoupala. I tak, čteno, podtrženo, to vyšlo na bednu. Mezičasu náskok 12 setin, teď ale velmi dobrý přejezd na ten strmý padák. Tady si to výborně načasovala šampionka 41 závodů ve světovém poháru. A podívejte hned, jak se to objevilo také na mezičase, kde je tedy pořádný náskok. Téměř 6 desetin a Lara Gutová Behrámiová jede opravdu skvělým způsobem. Bude to stačit? Určitě ano, na první místo. Lara Gutová Behrámiová o 68 setin poráží Saru Hektorovou. Nils Kortberger postavil tohle kolo a právě jeho svěřenkyně vyráží na trať Elise Robinsonová, která dokázala zajet velmi dobře poslední tři závody, navíc jasné byla na stupních vítězů. Má o setinku lepší první úsek než Lara Gutová Behrámiová. Robinsonová jede zatím, řekněme, jízdu bez výraznější chyby. Teď možná trošku nechala pravou ruku a ne jednou, ale hned dvakrát za sebou. Novozelaďanka dokázala třikrát zvítězit v kariéře v obřím slalomu, teď je na druhém místě.
jedna menší chybička, jinak ale dobrá jízda Elise Robinsonové. Zřadí tuto Novozelanděnku na druhou pozici. 59 sekundy za Larou Gutovou Behramiovou. A je tu poslední závodnice z úvodní losované skupiny. Thea Luisa Stiernesundová. V kariéře skončila 8krát v elitní desítce v obřím slalomu. 27letá Norka má na svém kontě také dva závody s pódiovým umístěním. Byl to individuální paralel vleku v Cursu a pak obří slalom s Oldem El Tarteru při finále loňské sezóny 19. března. Thea Luisa Stiernesundová teď trošku zaváhala a nechala se vynést opět na té vlně. Problém, který potkává teď už několikátou závodnici. Chybí trošku více agresivity, ale Thea Luisa Stiernesundová v cíli 7. místo. Sekunda a 96 setin. Stiernesundové pomohlo samozřejmě dostat se do elitní první skupiny i to, že vypadly takové závodnice jako právě Petra Vlhová nebo Valery Grenierová. Nahoře na startu Mina First Holtmanová. Startovní číslo 8. Zatím relativně aktivní byl přístup k těm brankám, hodně na tyč jela Mina Ferzoltmanová, tady ale na dvakrát je tý bohužel oblouk v rámci průjezdné. Proto tedy teď už v tom virtuálním grafickém znázornění ztráta přešla přes jednu sekundu. A Mina First Holtmanová na 7. pozici. Sekunda a 58 setin ztráta. Je to nakonec poměrně dost na to, jak dobře a aktivně začala. Lara Direzová z Francie. Francouzský tým tady samozřejmě dokázal získat velké úspěchy, a to především zásluhou Tessy Worleyové, která vyhrála v roce 2021 a v letech 17 a 19 byla na druhém místě. Jenže Tessa Worleyová, podobně jako třeba už od neděle, Dina Vajráterová v roli maminky, Lara Direzová ztrácí 39 setin. A
tady můžeme vidět, jak Direzová trošičku více v driftu. Ty oblouky nejsou tak plynulé. Nicméně, co je důležité, Klára Direzová v cíli. Druhé kolo pojede. Za 68 setina ztráta. Na startu s číslem 10 první z Rakušanek Katarína Lienzbergerová. Rakouský obří slalom od roku 2016 čeká na vítězku. Poslední byla Eva Mária Brémová, která vyhrála právě v Jasné. Od té doby se sice sem tam nějaká Rakušanka ukáže na stupních vítězů, ale je to velmi málo pro takovouto velmoc. V roce 2019 byla v Lienzu na třetím místě Katarína Lienzbergerová, pro kterou to byl nejlepší výsledek kariéry. Ta už se virtuálně přehoupla přes 2 sekundy. Katarína Lienzbergerová navíc teď podjela další branku. To jí může stát i desetinky navíc. Dívejte. Bohužel Rakušanka se velkým odstupem 2 sekund a 48 setin zaujímá poslední klasifikovanou příčku, tedy 10. Na startu číslo 11 Pola Molcenová. Lyžařka, která beze sporu má obrovský talent, jen ho bohužel ne a ne, tak říkajíc, prodat naplno. Trápí americkou závodnici velmi časté výpadky. Setin sekundy v tuto chvíli na prvním mezičasu ztráta. Teď podjetá brána. To bylo celkem evidentní, jak tam ztratila trošičku tlak do lyží díky tomu výraznému záklonu. Je to hlavní americká naděje po tom zranění Michaely Šifrinové, ale ještě nesmíme opomenout ani AJ Hartovou, kterou uvidíme se startovním číslem 18. Průjezdná s nižší stopou. Sedmé místo. Sekunda 52, to není úplně špatný odstup. Lara Gutová Behrámiová odjela téměř o 6 desetin. Elise Robinsonové, pouze prvních 5 lyžařek je v odstupu do 1 sekundy. Takže je to tam hodně našlapané od toho 6. po 10. místo. Marina Gončenica Danielová. Lyžařka, která si tady na Kromplacu zajela top 10, a to v loňské sezóně. Letos ty výsledky zase nejsou tak úplně dobré jako v loňské sezóně, ale polská závodnice stále patří mezi širší světovou špičku v této disciplíně. 29-letá závodnice si je přidala do svého arzenálu závodu také rychlostní disciplíny. Občas ji vidíme ve sjezdech či v superobřích slalomech. Superží ve Svatém Mořici bodovala 22. místem.
Tady ale podjeté dvě brány. Letos čeká na elitní desítku. Nejlépe byla 12. v Lienzu, 13. v Zeldnu. Ta ztráta 89 setin není ale vůbec špatná. Marina Gončinica Danielová na sedmém místě, sekunda 37, tak i přes ty problémy v polovině trati to dokázala zvládnout velmi dobře. Tak jí po právu teď patří elitní desítka. Franciska Gryčová, startovní číslo 13. Rakušanka v letošní sezóně sbírá velmi důležité body. Také se posunula do té druhé skupiny losovaných závodnic. Devětsetin ztráta to chvíli pro Francisku Gryčovou. Jenže bohužel na dvakrát zahajuje oblouk a mnohdy velmi nečistě vyjíždí oblouky. Franciska Gryčová ztratí hodně na Laru Kutovou Behrámiovou. Je to přes 2 sekundy 2.84. Problematická byla ta strmá část sjezdovky Erta, kde ten sklon činí až 50%. Startovní číslo 14 a Sofia Gojová. Můžeme říct, že už legenda italského lyžování společně s Federikou Brignoneovou jsou nejúspěšnějšími italskými lyžařkami s počtem 24 vítězství. Pouze Alberto Tomba v historii italské reprezentace získal více triumfů. 50krát zvítězil Tomba La Bomba, který nechybí v cílovém prostoru. Po boku šéfa organizační komise tohoto závodu Daniho Katzlungera nebo také Flavia Rodi, prezidenta svazu. Sleduje tento závod a sleduje zatím velmi dobrý výkon Sofie Gojové. Pro ní není nic neobvyklého brát stupně napříč disciplínami i v obřáku. Už se dostala 5krát na pódium, 3krát byla druhá, 2krát byla třetí. Teď je Sofia Gojová na 8. místě. Vynikající výkon pro tuto posledních letech zarytou sjezdařku, která opět dokázala zvednout ze sedadel diváky při slavném sjezdu na Olympia delle Tofane v Cortina d'Ampezzo. Startovní číslo 15 uzavírá druhou skupinu nejlépe nasazených závodnic a tou je poprvé v kariéře Zelenka Ljutičová. Zatím z chorvatského lyžování je známé mezi muži Filipa Zubčiče, který dokázal vyhrát obřák ve světovém poháru, mezi ženami to byla dvakrát Janica Kosteličová.
Lidičová, obrovský talent. Lyžařka, která se poprvé dostala na stupně vítězů loni v lednu ve Špindlu, kdy zajela ten druhý slalom na třetím místě. Sekunda pětsetin ztráta na mezičasu číslo 3. Jedenácté místo, 1.59, sice na papíře vypadá dost, ale v porovnání, řekněme, s tím 6. až 15. místem je to v malých desetinových rozdílech. Na 6. místě v tuto chvíli Marta Basinová se ztrátou sekundy a 32 setin. Zrenka Lutičová 11. 1.59 ztráta a ve vedení Lara Gutová Behrámová. Lyžařku, která ještě byla vlastně na počátku této sezóny brána spíše jako členka B reprezentace rakouského manšaftu. Nicméně rakouští trenéři jí dali šanci a ona jim to oplatila velmi dobrými výsledky. Highlightem je 5. místo z Liencu, z domácího svahu, kde byla tou nejlepší z Rakušanek. 24 startů ve světovém poháru. Pomalu, ale jistě se 25-letá závodnice začíná tablovat mezi nejlepšími dámami obřího slalomu. Shodou okolností svůj první závod ve světovém poháru prožila tady v roce 2018, kde postoupil dokonce do druhého kola. Jenže na velmi měkké trati nezvládla druhou jízdu a poroučila se ze hry o body. Julia Šajbová v cíli, 14. místo, 2 sekundy 24 setin. Ano, nadělala svým týmovým kolegyním, ale že by to byl zase nějaký dechberoucí výkon na Rakušanek, to se říci tady věru nedá. Tady ještě studie toho neúplně plynulého oblouku. Hodně to tam v těch secích poskakovalo. Štefany Brunerová. Ta už se podívala několikrát ve své kariéře do elitní desítky výsledkové listiny obřího slalomu. Této závodnici stoupců rozhodně nechybí. No, tady nezbývá nic jiného, než je to hodně agresivně. Je to lyžařka, která ten oblouk fázuje mnohdy hodně na tyč. I dneska je to hodně přímá jízda, což by mohlo i vzhledem k tomu rozestavení sedět. Pod 2 sekundy by to byl velmi solidní výkon, ale myslím si, že na Laru Gutovou Behrámovou ztratí více. 2,5 sekundy. Přesně 2,53, 16. místo. Jay Hartová, Američanka, která udělala obrovský progres. Ještě 3-4 závody zpátky jsme ji vydali běžně se startovním číslem i přes 40. 20-letá závodnice, ale dokonalým způsobem zajela třeba slalom v Krajenské Goře, kde byla na 3. místě. Obřáku do elitní desítky se dostala v Jasné. Tam brala v sobotu 7. místo.
Hartová potřebuje zajet čistou první jízdu a zatím se jí to daří. Zatím je to velmi dobrý výkon. Výška stopy parádní. Podívejte na výkon AJ Hartové, 13. místo, sekunda 74 setin. Jsou to 4 desetinky na 6. místo Marty Basinové. Pět vynikající výsledek. Obrovský talent AJ Hartová. Ona už to zmiňovala Michaela Šifrinová, že se zapomíná mnohdy na její reprezentační kolegyně, že je tam několik skvělých závodnic, měla na mysli Polu Molcenovou, ale bez zesporu. Myslím, že jí také několikrát trklo jméno AJ Hartové. Teď už po Američance následuje první ze slovinských závodnic Anna Buciková. Ta v letošní sezóně postrádá nějakou výraznější stabilitu. Rozjeté závody v Krajenské goře devalvovala výkonem v druhé jízdě. Měla pády. No a tak při svém 169. startu aspiruje na druhé pódium kariéry. To jsou ty jediné získala v alpské kombinaci v Landsride. Teď Anna Buciková. Lara Couturiová, Italka v barvách Albánie, samozřejmě i dnes v cíli její maminka Daniela Čekareliová, tedy žena, která se okolo alpského lyžování věnuje už opravdu dlouhou dobu a získala medaily na olympijských hrách v Salt Lake City. Po neschodách s italským svazem se nakonec Couturiová vydala reprezentovat Albánii. Už několikrát ve své kariéře předvedla vynikající výkony a dnes na to evidentně znovu navazuje. Couturiová útočí na první 15. Ano, 15. místo, ztráta přes 2 sekundy, ale jen lehce. Yeah, I felt good at the start, then a little bit on the middle. I think I could have. Dneska jsem se dobře cítila na startu. Možná tam bylo trochu víc prostoru, než jsem čekala, ale nebyl to rozhodně špatný závod. But Lara is in the lead right now, but then it's really hope of the race. Yeah, exactly. So we really need to push everything you got second round and then we see what happens. Hodně budu muset tlačit a jet na plný plyn v druhém kole. Lara tam předvedla velice solidní výkon. Zmínila tedy soupeřku Laru Gutovou Behrámiovou. Právě šampionka z Jasné, Sara Hektorová. Kamile Rastová, Švýcarka se startovním číslem 21. V letošní sezóně Rastová pravidelně boduje v hodnocení disciplíny. Na 25. místě nejlepší výsledek předvedla v Jasné. Ve slalomech světového poháru už
několikrát dokázala, tak říkajíc, klepat na dveře. Umístění mezi třemi nejlepšími. Ricarda Azerová velmi dobře zazávodil v Garmisch-Partenkirchenu její bratr Rafael. Ricarda samozřejmě lyžařkou, která také stejně jako její bratr dokázala získat na mistrovství světa v Courchevel Amerybel Cenikov, když skončila na stupních vítězů v alpské kombinaci. To Rakušakám dneska vůbec nevyšlo. Nejlepší z rakouských lyžařek je Julia Šajbová na 18. místě, Lienzbergová, Brunerová a Gryčová za ní. No ale od Házerové jsme viděli přeci jen přesnější vrchní část. 18. místo. Je to před Šajbovou, ale Rakušanky zatím výsledkovou listinu uzavírají.